No, důležitější mi ta láska, popravdě řečeno. Poněvadž je to svátek práce, ale všichni už zapomněli, kdo to jako státní svátek u nás zavedl. Jestli to někdo z vás ví, Adolf Hitler za protektorát. To může být lecos, může to být svátek práce, může to být lásky čas, teďka je to 10 let v Evropské unii, ale já myslím, že je to den, který by si člověk měl užít. V Himalájích mají Mont Everest, v Evropě mají Mont Blanc, v Čechách mají Sněžku a my na Praze 1 máme Petřín. Takže jelikož je to nejvyšší horstvo naší městské části a samozřejmě má tady spoustu zajímavých věcí, jako je Máchova socha, která byla vždycky spojená s láskou, s jarem a s takovým tím dobrem v lidech, tak já si myslím, že je ideální to dneska spojit. A políbíte dneska někoho pod rozkvetlou třešní? Už jsem to stihl se svojí ženou a s dcerou, se synem teda ne a myslím si, že tam bych mohl skončit. A co vy a láska? Ale ano, určitě. Jo, taky mě to čeká pod tou třešní. Myslíte si, že panuje lásky čas i v Evropě? Ach, pro mladé lidi ano. Můžu vám dát polibek, ať vám to. Budeme rádi, když nám dáme těch nejméně 109.